Čusík pusík, vážené obecenstvo, vítám vás Peťan u dalšího videa. Dneska jsou tady další reakcičky a dneska budeme reagovat na vaše rakovinotvorné odkazy, vesměs rakovinotvorné, ale napsal jsem status, že byste měli poslat i něco, pokud chcete na zhodnocení, ale pokud chcete i rakovinotvorné, můžete poslat také. Což si myslím, že spíš nebudete chcet dělat zle, aby jsem se večer posral do postele z toho, co tady kurva uvidím, tak si myslím, že se nenaposílali samozřejmě hlavně rakovinotvorné videa. A můžeme začít, každopádně dopředu vás upozorňuji, že vše, co v tomhle videu řeknu, nemyslím vážně, ani jako urážku, je to pouze sranda pro pobavení, takže pokud byste se někdo urazili, že jsem tady řekl něco špatného, tak to prosím neberte osobně, anebo takhle. Děkuji! Každopádně, co se tak dívám, tak si myslím, že většina toho, co jste mě tady naposílali, tak ani nejsou vaše videa, ale jsou to videa cizích lidí, tady vole jakýsi kolek, nějaký kolek do krku u doktorky mě poslal nějaké Heidi Kuken, nebo co to je, takže se na to můžeme zrovna podívat, nevím přesně teďka, co to je. Im Radio ist ein Küken, im Radio ist ein Küken, und das Küken piept, das kleine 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 Küken piept. Náš šestý díl zaměřený na Urban Exploration. Co si snad aj přeložím, kurva, je to někde překlad? Exploration, nevím, co znamená. Podíváme se na to. Doufám, že to není kopoš hudba. Je to free music, tak je to dobré, brácho. A kurva, to je nějaký hip-hop! Jsou to hip-hopeři toto? No to nejsou hip-hopeři, vole. To jsou asi staří páni už. Samozřejmě je dlouhodobě opuštěná a chátrá. A to už od 90. let. Není to zajímavé, hoši, jako kamera docela v pohodě, co jsem se tady díval na začátek, tady takové tyto záběry, to je v pohodě. Na 60 fps klidně jste to mohli jít možná i na 30, to by stačilo, ale jestli máte silný počítač, tak prosím, klidně rendrujte i na 60, protože já když rendruji na 60, tak mě tady se z toho kůří, z té moje kurvy staré. Ale zajímá, je to pěkné. Možná bych trošku dodal víc coloringu, že by jsem to třeba, když je to z druhé světové, nebo co si nacistické, skurvené, tak bych tam třeba dal takové poločernobílé, pohrát se třeba s barvičkama, nebo tak. Ale dobré! Co tady máme dál? Kulový blesk, celý film. Náš třídní skupinový krátký film Dívaj, no to jsou teda kurva zvědaví, no. To už vidím teďka, že kamera, vole, je vytažená z prdele. Ale tak nějaké titulečky tady máme. Reklamy jsou tady také vložené, já vám na jednu kliknu, ať to máte nějaký dukát. Ať si můžete koupit žuvačku. No ale ta kamera teda už je bídná, možná by to chtělo i trošku stativu, jak se to třepe, jak hovno na palici ten obraz. A nějaké souboje jsou tady. No to je teda už souboj. Ale už taky jsme točili podobné hovniska, ale nějaký základ tam bude, když u toho vydržíte, koupíte si lepší kameru, já jsem taky takto začínal, takže no stres, už ještě vám kliknu na žabky tady, vole, kupte si dvě žvíkačky. Cringe rakovina YouTube kompilace. No, tak to si prokliknem, to si kurva prokliknem. 18 000 zhlédnutí. Následující video nechci dát na sobě nějak poškozovat, pouze si myslím, že tato videa na YouTube nepatří, stejně jako tohle video, na které teďka čumíš, protože stojí za sokolí hovno! A kurva. Tady někdo zrovna dopsal test, vole, z prvouky a natočilo ten vlog. Kluci zlatí, jo. Toto je šéf, to si pamatuju, ten to točí vlog, vole, normálně vytáhne, vole, šulina. Na chče do hajzlu. Řekne, co dneska dělal a zakončí to, nebo co tam říkal, teďka nevím. Jdi do prdele. Ježišmarja, už jsem tam, ježišmarja. Johnny Valdo, už to začalo? Méďo, nemusíš být tak prostej. Teď to ujde mi samý dislajky. Dobře. Unitydle drfx, tady to ještě někdo nestihl ani pořádně přejmenovat na název videa, už to uploadoval na YouTube. Aha, už je to přepsané. Tak je to dobrý. To je hodně jak střih, brácho, Hollywood čeká, Hollywood! Princezny, že nekakaj. Jdeš na
spadlo. Za celý 3 měsíce, co jsme spolu, si ani jedno nebyla srat. Podobný problém řeším já se svojí novou dívkou, kterou mám nějaký měsíc už a pár dní, tak ona ještě nekakala, co já jsem tak jako započítal, když byla u mě nebo tak, tak mě to taky trápí docela, aby neměla zácpu třeba. Vůbec nikdy? Ne, já jsem princezna. Ajajaj, už asi vím, co čeká. Už vím, co mě čeká. Bude kakoš? A tak se mi taky vždycky krůtí u paznech, když mám sračku. No to je docela zajímavé, takové ze života, protože já jsem to taky nedávno řešil, nebo ještě furt to řeším, ale už vím teďka díky tomhle videu, jak to je, takže děkuji. RTV cíle, to vypadá na nějaký luxusní profesionální song. Že je to tak. Dobrácho, pojďme na one take, to bude bez střihu toto. Muzika hraje z mobilu, takže kvalita, vole, studio. Celý svět mi bude klečet u nohou, ale to už bude pozdě, budu dávno za vodou. Ej. Je to mý poslání a nevzniklo to náhodou. Můj život se stane jednou epizodou, klidně projdu celou temnotou. Ale jako v pohodě, vole, není to špatné. Nevím, jestli mě to poslal přímo autor, asi ne, ale není to špatné, jako když se to nahraje ve studiu, chvilku to poladíš, za pár roků si myslím, že když se u toho vydržíš, tak to bude dobrý. Unkilet EPCZ, můj první let's play. Takže já vás vítám u tohohle videa dneska. Potichu, aby mamka neslyšela, vedle se dělá špenát, bude oběd, tak aby to neslyšela, že se tady nahrává. Hrát hru Unkilet. Je to prostě o tom, že jste přeživší zombie apokalypse. No, scháníte zbraně. Normální. Tady se nahrávalo na vysílačku, mám takový dojem. Tam sereš nebo co, kurva? Do toho mikrofonu si ho strkáš do prdele. Ještě věžičku. Ještě věžičku. Brácho, nevím, vole, co z tohoto si mám odnést, tohoto si odnesu, tak možná hovno do gatí, vole, protože hovno slyším, takže bych ti poradil možná lepší mikrofon a trošku to poladit, jinak jako ty na tom víc říct, co nemám. Obraz byl docela v pohodě. A kurva. Tady se chlastala Alpa. Tady někdo tady jde v mých stopách, jak se na to dívám, děcka. Takový podobný videa budou každou středu, možná i prankole. Prankole? Co to je prankole? Jakože budeš jezdit na kole s prakem? Nebo co? A teď končíme na autobus. Tady s Danielem. Vypadáš jak Jirka Král, brácho, jenom si to trošku učesat na stranu a bude z tebe druhý Jirka Král. Jdeme dál. Čau, tě zdravím tady, já vítám vás prvnou ďalšou videjku zo série Priznania teenagerov. Bolo už okolo 10:30 a išli jsme domov. No už bolo 10:30, viete, už maminka volala, že poď už Janka, už poď domov, už je veľa hodín, už poď domov. A ty prídeš úplne strieskaná na prd domov, potom dostaneš 50 faciek a máš zaracha na týždeň alebo aj na mesiac na vonka, tak to v dnešnej dobe chodí. Bez života, toto vypadá docela v pohode, síce obraz je trošku zaostalejší, zvuk taky trošku bzučí a trošku je tam ozvěna, ale myslím, že když to trošku ještě poladí tady tenhle mladý pán, tak to bude v pohodě. Nabídka, která se neodmítá, samozřejmě jako velký fanda Mafiána, tak se na to mrkneme. Čuju se na panáka. Tak jo, jdem. Co, to mě taky jako bavilo toto jít po ulici a vole z okna, jde na panoša, pojď, já jdu, ty kokote. Jo, jasný, jo, měli jsme podobný nápad se Stenem, ale potom z toho nějak sešlo, protože jsme to viděli v nějakém vtipu už, nebo tady možná toto jsme viděli, toto video teďka, nevím jak je to staré, ale asi jo. Ale měli jsme podobný nápad, no. Ale je to dobře zpracované. Je to brácha mýho spolužáka, je to celkem cancer. Vítám vás u dalšího videa, jsem Dárkov David a jdeme na to. Dneska jsem si pro vás připravil 6 faktů o mě. Tak a jdeme na to. První fakt. S kterýma hračkama si nejradši hraješ? Hraju si nejradši s pistolema. Druhý fakt. Jaké jídlo máš nejradši? Nejradši mám jídlo
Prosím vás, poradím vám. Já vím, že přímo tohle mě neposlal autor toho videa, pokud točíte fakty o mně, tak byste měli mít nějakou fanouškovskou základnu, protože pokud točíte fakty o sobě a nikdo vás nesleduje, tak to nikoho nezajímá, jaké máte záliby nebo o co jde. Prvá si musíte získat nějakou fanouškovskou základnu, která se o vás začne zajímat, začne se vyptávat, až potom točit nějaké otázky, odpovědi anebo fakty. Nazvíme si! Jak já skurveně nenávidím tuhle zasranou písničku, můžete mě někdo říct, co to je? Nechci to slyšet. Vítám vás z mého prvního vlogu na mém YouTube kanále. Dneska se trochu pobavíme o tom, jaké proběhnou změny na mém channelu. Budou zde i nové efekty, jako třeba tenhle. Zas tak hrozné to není, jako nemyslím si, že by toto bylo nějak extrémně hrozné. Je to dobré pozadí, docela kvalitní kamera, má tady nějaké efekty. Dokonce toto ani neumím já udělat, kurva, skoro. Jenom trošku, když bude starší, tak si myslím, že to bude úplně v pohodě. 5. února 2016. Dobrý název videa. To ceníme. Takže, ahoj, tady jsem už se Šimonem, konečně už je tu. Ahoj, Šimone. To chci ukázat, jak se vlastně učíme zpívat, protože my zakládáme kapelu. Jo. Já, kurva, kapela, co nestojí za vela. Kapelu. Ještě žádné jako songy, jo? Ale tak jo, jdeme zpívat. Ukazovat to nebudem, ještě má být to někdo kopíroval. No to já nebudu, ještě to já nebudu. To se nebojte. Dovíte. Nikdo nebude kopírovat. Tak zpíváme, pojď. Daj to! Když vím, co víš, tak mě polib. Tak jo, udělej to. Potřebuji tě. Kurva, Lunetic 2, brácho, Lunetic 2. Pokémon Go Sketch. To je to v kurzu. Ale je to moc dlouhé. A už teďka vidím, že tady docela málo světla a nekvalitní kamča. Ale to by se dalo přežít. To je zajímavé. Chytať Pokémonov, jsem v parku a jdem chytať Pokémonov. Čo budem dnes robiť? Já doufám, že v chladničke bude ďalší Pokémon. Ha! No jasné. Není to špatné, jako nějaké záběry tady máš dobré, akorát myslím, že málo světla nebo nekvalitní kamera hlavně taková, ale to se časem podá. Myslím, že budoucnost tady nějaká bude. Houby, houby, houbičky. A kurva vole. Dneska jdeme do lesa nadělat fůru. Dříví, zase z toho budeme mít zádíčka dost křivý, nazbíráme podoubáky. Přesně vím, kdo za tímhle projektem nebo za touhle písničkou stojí. Je to ten pán, co hraje na cirkulárku, byl myslím, že i v Talentu, ano, je to on. To jsem úplně poznal podle toho textu, jak to natahovala ta paní, ty rýmy. Ale je to dobré, dobrá muzika, brácho, do auta si vypálím. Očistí. Pohodě, music, bráško. Co máš proti tomu? Pohodě, vole. No, jako 10 sekund jsme strávili tím, že vole rovnáš kameru a můžeme jít. Nevím, jak to mám říct prostě. Nevíš, jak to máš říct, ale točíš video a dáš ho na YouTube. Ale koukejte. Koukám, pojď. Utři to, aby to mamka neviděla. Čau. No dámy a pánové, já si myslím, že pro dnešní video toho mám až na komín, až. Takže se s vámi loučím, pokud chcete další reakce, dejte lajčík, napište komentík. Každopádně ještě jednou opakuju, že jsem nikoho nechtěl urazit, dělal jsem to pouze pro pobavení diváků. Takže pokud tady budete vyhledávat ty videa, které jsem si tady já pouštěl a chcete jim tam nadávat do komentářů, že jsou šulini, tak si to klidně odpuste, protože to stejně nebude mít žádný efekt. Možná tak kvůli vám skočí pod vlak.
ty děti. Takže já se s vámi loučím, v popisku Instagram, Twitter, Facebook, Snapchat, prodej triček, náramku, čepic a všeckého možného. Čusák, hnusák!